Londres je jeden velký zážitek. Jedna velká party. Je to závod luxusních aut. Je to prostě nejvíc. Co myslíš? No já myslím, že ještě malinko víc. Stigu, co říkáš na Diamond Race? Vy se jde Diamond Race, co vás napadne? Ježišmarja, nejlepší ředitel! Krásné ženy, rychlá auta a lidé, které žijí autama, které mají tento životní styl rádi. Milan! To je rodinný svazek, já musím. Diamanty! No bude to strašně zuřivá akce. Stejná pařba, stejný zájmy, stejný auta, prostě good time. Čím by se mi jel, tak oni si vidějí srandu, že to je stejně jako Trabant, protože už tam není nic kovovýho, teda jako skoro, jako, že teď chybí plastovýho, ale tak jak je to Lamborghini Aventador? R8. Lamborghini Gallardo. Porsche Carrera. S McLarenem. Letos asi pojedu na tomhle. Viper asi nejlepší z toho. Jmenuji já, pak máme dvě Itálie, jsou tam nějaký auta. Krátký Diamond se jede z Brna do Varšavy a dlouhej. Obrovská, v Sonu klubu, 19.6. v 19.30.